hladná. Pokladná. A kruci. Pokladná. Pokladná. Zařaď se, Třasínová. Já jsem krásná, musím do pokladny. Loni Malásková taky pořád něco musela. A pak jí pod Kokořínem hledala bezpečnost. Je to showman. Jednou řekl, že jsi Třaslínová, tak tě to neodpáře už ani advokátní komora. Vítám vás na Krabonoši. Soudruhu, dneska musíme stihnout ještě macochu. My nejedeme jen tak halabala, my jsme škola. Státní organizace. Tohle to kolem soudruhu taky není halabala, ale státní hrad Krabonoš. Takže vy si teď nejdřív ze všeho koupíte za státní peníze státní vstupenky z pokladny a ta je zde, prosím. Pokladna. Katko! Katko! Kateřino! Nedej se. Co já? Já jsem Třaslínová. Kde jsi courala? Teď vypadám před lidma jako hlupák. Učila jsem se. Ještě lži. 3 dny před koncem školy se učila. Pořád mi říká, že ty ses učila na Štědrý den. Opalovala ses. Místo, aby seděla v pokladně, tak se prosím opaluje. Přece nepřijdu k vodě úplně nemožná, bílá k tvaru. Okamžitě se půjdeš slušně obléct a do 6 hodin se odtud nehneš. 34 stupenek, 85 korun ČS. A 15 korun zpátky. Ty mě piješ krev, Třaslínová. Dneska už toho mám tak, že bych brečela. Dítě, jedla jsi něco vůbec? Žvýkačku, mami. Včerejší. Víš co, mami? Co? Zavřeme krán. Všechny vyžene. A uděláme si léto podle svého. A jak by to mělo být? Lénem si na břicho a budeme se opalovat z černá. Když nás to omrzí, tak si lénem na záda. Tak jo. Mami. Další várka. Že tomu ty babi nenapackujou. Katule, fuj. Tak už se na tenhle svět nezlo. Tak žádný zmatek, děti. Dojděte si na nádvoří hezky. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás na našem hradě Krabonoši. A upozorňuji vás, že hrad je vzácná historická památka, takže je tady zákaz kouření. Tak ne, aby si někdo zapálil. Já bych chtěl dva pohledy. Víte, jeden pro dědečka do Čech a jeden pro babičku do Znojma. Ty máš babičku ve Znojmě? No. Ty jsi Vanda, já taky. Já bych chtěla... Tak co bys chtěla? Pedro? Pohni si, prosím tě. Soudružko! Přijď, až si vzpomeneš, jo? A já bych chtěl vrátit vstupný.
Z toho vašeho skladiště pevnovodkecaným feudálním řádu jsem viděl akorát jedny dveře. Showman mě vyhodil. Tak abys věděl, ty dveře jsou nejvzácnější. Dřevo použito z dobu, pod kterým nocoval sám Žižka dřív, než vytáhl na Přibyslav ztratit i druhé oko. Pán ty vykovali místní kováři z Brnění, co to ztratil papeský prelát, když ve svém osobním volnu žehnal křižákům. Ten náhodou ztratil klobouk. U Domažlic. U Domažlic klobouk? Tady Brnění. Jsi dobrá. Doufám, že si koupíš pohled. Já no jasně. Pohled. To víš, že jo, se známkou, jo? Který? Krabonoš. Tak to máme 50 halířů za známku, korunu 50 za pohled, 8 korun za výklad, rovných 10 kaček. No, byl to jen hloupý for. Neblbni, teď jsi mi dala pohlednici. Ty tady bydlíš? Jaký je to bydlet na zámku? Nestraší tu? Někdy já. Nahoru ujdeš. Jako strašidlo. Jako holka. Hele, napiš mi sem adresu a já ti ho pošlu. Ale já ti ho fakt pošlu. Kateřina, já jsem Robert. Ty jsi fakt krásná. Mm-hmm. Příjmením, že jo? Mm-hmm. Počkej, dej to sem. Tak. Vždyť je to krásný. Krásná Kateřina, krásná Krabonoš. Vy jste opravdu byl v Egyptě? Tuhle, nedávno. Před 10 lety, to víde, člověk se motá mezi staletími. Co je to 10 let proti historii? Mrknutí. Já jsem matematik. Jako matematika by vás mohly zajímat pyramidy. Dokonalost sama. Stojíte před nimi a žasnete. A popadá vás hrdost, co všechno naši předkové dokázali. A zároveň vás popadá lítost, že my jsme od té doby moc a moc pokazili. A ještě větší lítost, že se pyramidy nestavěly u nás místo hradu. Dovedete si představit pyramida Krabonoš? Děkuju vám, pane Kasteláne, bylo to opravdu zajímavé. No. Moc mě těšilo. Těšilo mě ale taky. To víte, musíme ještě stínout macochu. Naschledanou. Tak čau, ká. Náhodou ujdeš? Jako kluk? Díky, byste napřed, já vás potom doběhnu. Jejde, kde to jsem? To jste se krásně sekla, milostivá. Ale nejste první, to je moje dílna. Pojďte, těm správným dveří vás doprovodím. Tak, tamhle na konci chodby, nosí a paní. Au! Vy jste ale pěkný proutník, pane Těšík. To jen tak, katolíku, aby nám na hradě neumřela sranda. Každá ženská je vlastně ráda, když ji plácnu. Znamená to, že ještě k světu, že jsi všim šikovný chlap? No, jen se nesměj. Já tady na hradě fešáky jak si zastupuju. Tak to je teda nejlepší foroku, pane Těšík. Jeden studentský. Ano. Ale říkaj mi pořád, pane Těšík. Říkaj mi Gusto. Za chvíli ti bude 17, 19, vyrazíme si spolu do hospody a všichni budou závistivě říkat, podívej, ten na toho starýho kocoura. Sotva dejka. Ale pěkný holky po něm letí pořád. Jo, a pak mi bude 20 a 25 a bude ze mě stará baba. A co vy pak, Gusto? Co já? Já tě tamhle v chodbě nenápadně plácnu posadku.
Sakra, kde jsem ta moje? A já kouřím. Neviděla jsi našeho tátu, Katko? Teda já s ním mám jenom samý starosti, on je jak malej kluk. Myslíte Pavlušu, paní Těšíková? Na Pavlušku slyším jenom samou chválu, náhodou, víš? Já vím, že bych jako matka takhle mluvit neměla, ale od té doby, co on je na té vysoké, tak se profesoři nemůžou vynachválit. Mě dělá strašný starosti táta, no. Že jsem tam nějakou plácne, to bych ještě přežil, ale on se chová jako šašek. Šašek osel starej. Katko, ty kouříš. Já? Proč? No a co? Jinak bych tady někdo umřela. Chudáci vaši, až se to dozví. Nebudeš být doma průšvih? Jeden nebo dva. A nebo tři. To už je putna. Tak copak? Tady... Já vím, pane krásný, zákaz vjezdu, ale já jenom chci s vaší Katkou, protože ve škole jsme se domluvili na pět do kina, tak jsem tady koupil tři lísky po šesti kačkách. Je to bezvadný film, širokouhlý plátno, bez vabiáka, abyste mi rozuměl, víte, a... Bylo čtvrt na šest a Katka nikde. Fakt, nekecám. Jako tak jsem si řekl. Kateřino! Pojď si to vyřídit! Co je? Ale nepřišla ani Hanka, tak jsem nakop stroj a jsem nejdřív k vám. A? Něco jsem skonil. Ale ne, Tondo. Ale skonil. Ale neskonil. Ale jo. Tak teda skonil, no. To teda budu asi fakt kus koně. Jak jsi mohla tomu chlapci lhát? Můžeš mi to laskavě vysvětlit, Kateřino? Říká, do šesti se z kasy nehnout. Kdyby si řekla, slíbila jsem jít do kina, nedržel bych tě ani minutu. Když něco slíbím, tak... Mohl lístky prodat a ne se hned plašit. Nemohl, protože má charakter. Slíbil a slovo dodržel. A ty jsi ho podvedla. Něco tak primitivního, tak nejapného, že se musím stydět. Já mu ty lístky zaplatím. Samozřejmě. Zaplatíš mu všechny tři. Všechny. A hned zítra. Zítra. Strnu ti to z odměny za pokanu. Tak. Jak to, že koupil tři? No pro sebe, pro mě a pro gardedámu. Sice už máme občanky a podle zákona můžeme chodit na nepřístupný kina, ale pořád jsme malí a musíte nás hlídat. Promiň, mami. Dneska je zase den blbec. Je tvarová pomazánka a mlíko. Nech to. A já bych si tak dala svíčko. Já taky. Ve škole se ty blafy vůbec nedají jíst. Nedají, samozřejmě, že nedají. Protože není za co. Místo obědu si naše dceruška kupuje cigarety. To je pravda, Katko. Ta drbna Těšíková. Do všeho strká nos. Tak vysvětlíš to? Nic nevysvětlí. Dneska jí vysvětlování nejde. My držeme od rána do noci, dneska 33 výprav. A ty jsi v jednom jediném dnu nezodpovědně utekla z pokladny, země udělala hlupáka před lidma, lhala si slušnému chlapci a kouřila. A ještě jsem se zamilovala a za týden se berem. Cože? Dobrý večer přeju. Všem krásným. Dobrý večer. Ahoj. Tady u vás je vždycky tak veselo, že je to slyšet až na třetím nádvoří, jak se bavíte. No a máte recht. Život se musí brát hopem. Moje mě vyhnala. Na nákup. Tak jsem si řekl, krásní se asi do města nedostali, tak ať nám teda neumřou hlady. Daj si, Katulíku? Yeah. Dneska bude bez večeře. Ale copak? Lhala a kouřila. No jo, tak to se nemá, to... Ty párky stály 35, tak to dejte moji, jo, a mějte se. Jo, tohle jsem našel na parkovišti. Asi to bude tvoje. Tak s Bohem. Pitomeček.
Jo, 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 Achime. Tak to na tom světě chodí. A já husa pitomá mu tu pohlednici ještě zaplatím. Blbečko. A on si ji klidně, no ale úplně klidně vyhodí dřív, než veze do autobusu. Ká. No, tak mě krásně skopnutá koza z Krabonoše. Číslo popisné, 1. Krásně kopnutá. Joachime Štampachu ze Štampachu. Ty jsi na tom světě jediný. Teda, krom naší mámy. Někdy. A to víš. Máma je máma. Taky všechno nemůžu říct. Jediný, moudrý, hodný, snesitelný, vůbec neprotivný, a hlavně normální. Protože jsi namalovaný, víš? Yeah! Za všechno šampus. Cože? Šampaňský? No. To se tady pilo naposledy na oslavu konce světové války, děvče. No vidíte, pane Beránek, něco podobného chceme oslavat i my. Konec školy, konec utrpení nevinných. Alkohol mátistvím? Nikdy. A ke všemu ještě Besenbákově dceři? Co pak se nechám zavřít? Podívejte se, když dáte, řeknu, že jste nedal. No, když nedáte. My víme, že jste moc často dával. Tak si vyberte, pane Beránek. Tak holky, na to, že jsme ode dneška úřední dámy. I s razítkem. A každý nám musí vykat. Od teďka chodím na vysokých podpacích i do špajzu. Dámy, přísahejte, že celé prázdniny proležíme u vody. Přísahejte. Jste s tebou, Katko? Já nesmím nikomu nic slibovat. Táta mi to zakázal. Pst, zámecká paní. Stejně jsi tam měla u Beránka zůstat. A co jsem měla dámám vykládat? Že budu celý prázdný dřepit u táty v kase. A ryzaci nechtě, jak dali boh, než mu dali housle. Jediný světlý bod na těhle galejích je šestavek, který mi táta slíbil. Nede vrazím do garderoby. Teď já kromě týhle ty sukně nemám co na sebe. Stejně se budeš mít. Žít si budeš v intru podle svého. Když se ti bude chtít domů, pojedeš. Když ne, tak ne. A vzácná budeš mezi holkama doma taky. Vidíš ho? Je tam. Jo, je, dělej rychle, podej hrabě. Já, on mě škrábe, nepokouše mě. Prosím tě, co fakt je to pes? Potvora, celý odpoledne ho hledám a mě se neukáže. Si tam zmrzni, pitomečku. Říkej mu radši Roberte. Kde pak naše Hanka, ta má o králíky starost, to je její pícha. Ona to nerada slyší, Katruško, ale marná sláva, to je její péče. Teď já vím, paní Kocourková. I ve škole o nich mluví. Hmm. A už dvakrát o nich psala sloh. Ano. No, Hani. Ale nevěří babi. Ona je úplně nemožná. Miluje nějakého robíka a říká o něm, že je králík. Jo, jen si dělejte ze starý babi legraci. Teď vy nejste vůbec stará, paní Kocourková. Nepálí Hanka za nějakým klukem poslední dobu, se moc vintí. To jsem zvědavá bába, viď? Ale ona nikoho jiného nemá. Buď tak hodná a podej mi to. Co? Nůžky. Ale ne, tu, no. Tak co? Pálku? Jo. Vidíš, skleroza 20. stupně. Vem si koláček. Děkuju. Představ si, vylákala mě, abych si s ní šla pinknout. Hmm. Já jsem se do toho obula jako zamlada, takovej ten liftovanej for. Luplo mi v zádech, zrovna jako teď. Už se nemůžu hnout. Kruci.
Ale to přece nejde, soudruhu poručíku, ukážte. Ale co by to nešlo? Moje dcera ti ty gumy vypustila, tak je na mě, abych je zase napumpoval. A já ji přerazím. Vždyť tohle je ohrožení. Víš, co by se stalo, kdyby se teďka něco stalo? Teď tady se kradu akorát slepice. A jenom na podzim, jak jsi sám říkal. Dobrý večer, pane Tyleče. Dobrý večer. Je Ira doma? Je. A bude, dokud nedostane rozum. No tak jste to slyšeli, děvčata, můžete pokračovat. No tak, pokračujte, děvčata, pokračujte. No. Říkej mi taky, pane Tyleček, sakra, už jsem jenom v košili. Holky, počkejte! Teď nesmím tátovi na oči. Dal mi zaracha. Ale naštěstí u nás doma velí máma. Ta mě pustila. Co se stalo? Ale celkem nic. Ten nový SMBák, víš, co dělá u táty? No, ten mladý kluk. On nás už třikrát na večeři a... Je, to abysme ti hledali už nítečko. Třeba táma nahoře. To by bylo prima, ne? No a co bylo? Povídej. Co by bylo? Normální ořech. Oni si mě nevšim. Tak jsem se mu pomstila. Ty si myslíš, že ho potkáme? Proč by ne? Třeba na konzervatoři ještě nemají prázdniny. No, anebo Ivošek zůstal v Praze. Určitě tam má nějakou kočku. Určitě. A je doma. Slyšíte, jak preluduje? Preluduje se na piáně. No tak, Hanko, budem tady čekat ještě dlouho. Počkejte, až to dohraje. Ty jí závidíš? Tu fidlající primadonku. Štve mě, že tam čumí, jak hafanač mu hodí trnic. Ale závidíš. Nařezat na špalíky ochyn. Naštípat na polínk a zatopit se. Ať se normální lidi zahřejou. Závidí. No, to bych toho teda chytla. Pořád jenom fintit, vzdychat, nespat. Na oči na nespále tu barev a motat se každý večer po náměstí. Pitony. No řekni, Joachime, co pak je to k životu? Slečno, prosím vás, ještě jeden studentský a jeden dospělý. Děkujem, prosím. Halo, pane! A vstupenku byste si tak náhodou koupit nechtěl? Víte, že náhodou ani nechtěl. Halo, děvenko, pojď sem. Dej mi sednou občisku s kačerem Donaldem. A nebo s tou slavnou myší, co máš na tom tričku. Jak se jmenujete, já nevím. Já mám doma sednou vnuku, víš? No jo, dědo a Donaldi už jsou prodaní. A myšáci taky. Tričko vám přece nedám. No, to je zlé. Abych se domů ani nevracel. No, tak to těm robířům vysvětlím, teďka. Tak jim kupte obtisky Hradu. A no, s tím by mě hnali. Už dneska se děsím, že vyrostou dřív, než umřu a že mě napráskají. Tak si kupte takovouhle hůl, co nám visí venku, za 35 kaček a napráskejte jim první. Tomuhle ty říkáš hůl? Pojď se podívat, jakou já mám. Ani s tou na ně nestačím. Jodo, ale já už musím stejně zavřít. Stojí věž takzvaná Hláska, odkud Hlásný střežil celé okolí Hradu. Je vysoká 61 metrů, široká 12 metrů, šířka zdiva je
4 metry. Nad gotickým portálem sloužila hláska také jako soudní síň. Páni, kteří zde vyslýchali své podané, používali při výslechích takzvaného práva útrpného. Což znamená, že mučili své podané tak dlouho, že se někdy přiznali i k tomu, co neudělali. Prosím a půjdeme dále. Až budeš provádět sám studentem, musíš se chovat slušně a důstojně. Pozor, opatrně, schod, ano, a budeme procházet, projdeme. Tohle je ten nový student, víš? On je na nějaký vysoký, on tady teď bude 2 měsíce provádět. No to já bych našemu, no prosím, postupujeme. To já bych našemu Pavuškovi ale nikdy nedovolila, víš? Teda, Káťo, ty nemáš vůbec ponětí, ta vysoká. Jaká je to práce, úmorná, to je... Prosím vás, jdeme. Na konci chodby odložte papuče po schodech dolů. Prosím, ale opatrně, schody se šlapané, nebezpečí úrazu. Katušku, ale zvlášť to Pavlušovo studium. Ten chlapec si musí o prázdninách odpočinout, to jinak nejde. Nevíte, jak se jmenuje? Ale Katko... Snad si nemyslíte, že mě je úplně volný. Já jenom, že nezaplatil vstupné. Kteří zde vyslýchali své podané, používali při výslechu i takzvaného práva útrpného, což znamená, že mučili své podané tak dlouho, že se někdy přiznali i k tomu, co neudělali. Prosím, a půjdeme dále. Tak téhle brance říkáme po domácku Modřinová. Takže od teďka si taky domácí gratuluju. Děkuji. Někde bydlet musí. Samozřejmě. Nebudeme ho přece honit někam do města do buchvy, jakého podnájmu, když tady máme volný pokoj. Ale to je přece můj pokoj. Ale Kaťulko. Když se přestěhuješ do obýváku, vždyť je to jenom na prázdniny. Katko, co bys řekla Řízku? Teď, mami. Totiž táta pozval toho chlapce na večeři, víš? Jenom dneska, Katuško. Snídaně si bude dělat sám, oběd nějak poskládá a večer si zajde na něco teplýho dolů do městečka. No, anebo si tady rovnou zařídíme vyvařovnu, potisní sem potáhnou na guláš. To by se nelíbí, mě je docela sympatický. A to se mám zbláznit radostí, že 2 měsíce budu ležet na gauči, ze kterého trčí péra. Teď budu mít dokonce prázdnin v zádech díru. A k večeři se běž převlíknout, jo? Kvůli němu. Chovankyně ústavu pro blbečky ve vycházkové uniformě. Nazdar. Model GG. Po babičce. Pletli si s Gretou garb. U nich bílé lhotě. CC. Claudia Kardinál. To se cení, co? Nebo radši BB? Brigitta Bardotová? K tomu mi ale vážně dost chybí. Jedině KK. Kateřina Krásná. Tam jdeš, myslíš, že jsi v hliněné vesnici a on je to mohamedánský hřbitov. Překvapení na každém kroku. To nic horšího už na sebe nemáš. Ty. Alabastrové jeskyně visí od stropu 500 lamp. To je naše Kateřina. Ahoj. Vy si myslíte, pane krásný, že... Yes. Tak prosím, ať to nevystydne. Že v údolí krásu králů může existovat nějaký nevyloupený hrob? Viděl jsem to na vlastní oči, Petře. Mm-hmm. Celé údolí je dokonale provrtáno. Hrob šlechtice, ty vykradený. Mariet ho objevil ve stejném stavu, jak jsem ho viděl na podzim já. Tak už mu říká Petře. Já jsem pro něj vzduch. Přelížím jak paseku nevychovanec. Co skalní hroby? I ty byly prázdné, ale já jsem optimista, Petře.
Určitě by se něco... Našlo, jo. Kdybych u toho byl. Nic víc od života nechci. Krabonoš. Paní krásná, prosím vás, mohla byste mi zavolat Katku? To jsem já. Co chceš? Vy jste za mnou s Hankou a Aidou byli, jo? Něco důležitýho? Ani ne. Kdo je to? Ano, Haničko, zítra se u tebe zastavím. Co blbneš? Já jsem Tonda, slyšíš? Pochop, Hani, že dnes opravdu nemůžu. Fakt. Máme návštěvu. Ta holka se snad zbláznila. Hele, já nenosím sukně, ale kalhoty, jo? Co pak mě nepoznáváš? Já jsem Tonda. Ty jako Tonda. O jako Onda. Ano, Hani, všechno ti povím zítra. Dneska to vypadá na senzační večer. Páničko. Petře? Petře, přidejte si. Vemte ne, si, ale tak... Opravdu nejsem nějak. Jestli vám chutná, tak se nestyďte a vemte si, no. Tak už i maminka Petříčku je. Tě Bůh. Tak opravdu, abych neurazil. Dobře. Paní krásná. No tak ten. Ten je hezký. A Bramburek taky, taky. A nemusí být ani. Nechcete. Tak trošku. Ale neurazíš Petříčku. No přidej si. Klidně nás vyžer. Ještě o kurku. Katko. Katko, prosím tě, seš normální? Já to udělám, mami. Tak to udělej a kroč se, člověče. Na tohle kafičko, chlapečku, nezapomeneš. Nic zvlášť zajímavého, pane krásný. Mám za sebou druhý rok filozofické fakulty, obor historie. S mamou bydlíme na Žižkově. Pod oknama nám jezdí tramvaje. No, to je asi tak všecko. Rád bych tě ještě provedl druhým patrem. Máma ti zatím připraví postel. Kde máš kufr? Na nádraží. No fajn. Naše Katka ti pro něj zítra ráno dojede dvoukolákem. Ne, ne, pane krásný. Opravdu, to já přece... Samozřejmě, že ne. Volat ti chlapičku dělat nebudu. Jestli jsi už dopil, tak můžeme jít. Já letím, jo. Nedopil. Asi mu nás nechutná. Ne, chutná, opravdu mě chutná moc. To z mě teda převez. Dokonalý cvok. Budete si s naším Pavlušou rozumět, Petře. My ho čekáme každým dnem. Já vím, že bych jako matka takhle mluvit neměla, ale on... Co je na tý vysoký, tak si ho profesoři nemůžou vynachválit? Je zas nemůžou přijít na jméno. Dovolením. Tak to teda ne. S tímhle si určitě náš Pavluška rozumět nebude. Je to fůně, paní Těšíková. A navíc přihlíží pracující lid. Polož to. Ti říkám, polož to. Prostě, co si to dovoluješ, tohleto? Sežer si to. Jo.
Už zašel? Ještě bys ho zahlídla z okna křížové chodby. Náhodou hledám tátu. A ten je přece na ústředí. Že vám doma nic neřek? Tři nemají lístky. No a? Jaký pak no a? Jak to, že je nedostali? Protože jsem jim řekla, že můžou jít zadarmiko. Aha. Já ti teda říkám, že zadarmo nepůjdou. Tak jak ještě dlouho tady budeme stát? Na co se tady čeká, mladé? Dá se tění? Volejte, mladý. Ale já slyším, ale bez lístku nepůjdou, rozumíš? Nepůjdou. Školi... Kam jdete? Aha, promluvíte. Školi, ty krásné babky berou důchod. A z toho ještě dávají mladý, svým dětka. A každý je přes 70. A chtějí vidět všechny naše rady. I ten náš pitomý krabonoš. No, a ty to by říct třeba tátovi. Tak si to. Pojďte, babi, už je to v pořádku. Dobře, jdeme. Tady pan ředitel vás vezme zadarmo. Takový mladý a už ředitel. No to víte, babi, že bude dneska hopem. Tak si to hezky prohlídněte. Shledanou. Tak už se nemráč. Takhle ti to vůbec nesluší. Nyní se prosím podívejte ke stropu, kde vidíte model visícího rytíře, tedy visící model rytíře, která jede do boje nebo na turnaj. A pane řediteli, ty zbraně jsou opravdu původní? Slyšela jsem, že teď dávají samé kopie, když se všude tolik krade. To ale není opravdový popravčí meč, pane řediteli. Zdá se mě nějaký tupý. Nedotýkejte se exponátů, prosím, je pravý, opravdu. Na nic nesahejte, prosím. Ani na mě, pane řediteli. Pokračujte, prosím vás, pokračujte. Nezapomeňte si vzít na parketách opět papuče, papuče, prosím. A musí mít člověk moc známostí, aby se tak mladý mohl stát ředitelem. Musí, paní, pokračujte. Petr, maminko, co je? Petr si asi zapomněl klíče. Lež, já mu to otevřít. Teda vědět, že si to ty, Pavlušo, tak se určitě zvednu. Katuško, jsem dalek toho, abych tě budil bezdůvodně, ale z vysloveně objektivních příčin jsem nemohl jednat jinak. Protože svět od doby, kdy jsme ještě netušili, že po něm budeme kráčet, vymyslel vrata, dveře, zámky, no a k ním patřící klíče. Prosím tě, mluv česky, ty aspiranty na velkou duševní chorobu. Našem nefunguje zvonek a já zas nemám klíče, tak se nezlob. Já se trmácím po světě, hledám štěstí a tady mi zatím vyrůstá takováhle orchidej. Padej, záhradníku! Já tady lítám jak ubohá rusálka bledá. A on si je klidně doma. Ahoj. Ahoj. S tebou snad nepohne ani zemětřesení. Co pak jsi nenormální? Potřebuješ něco? Prosím tě, jak to vypadáš? Pojď sem, to se nemůžeš učesat pořádně. Nevíš, prosím tě, proč?
co je? Já vím, pane krásný, zákaz vjezdu, ale... To zase... Já jenom, jestli se něco nestalo s vaší Katkou, protože už týden frčej prázdniny a... Teda jedu, jako abyste mi rozuměl. My jsme všichni na koupališti, tam je strašný vedro, no a my jsme si jako všichni řekli, tak jsem pro ní přijel. No ale Tondo do hradu přece zvířata nesmí. To není zvíře, pane krásný, to je pes. Pes jako člověk, abyste mi rozuměl. Já ho taky trénuju. Můžeme vám něco předvíst? Kateřino, koupat! A okamžitě! Hm? Ahoj, Tondo! Ahoj. Co blázníš, teď nás vidí. Právě, že nevidí. Zase jsem něco skonil. No. Pojď sem. Toho mám vycvičenýho, co? To je pojď sem s velkým P, rozumíš? Proč vidíš takovou nádheru? Teď to vypadá jako něco mezi kochajským salámem a pařezem. Pojď sem je náhodou prima. Je to můj věrný přítel, kamarád. Nikdy tě nezradí. A to je dneska věc, kterou mezi lidma jen tak nenajdeš. Že je poceme. Dík. Ahoj, Vespolek. Ahoj. Ahoj. To je to, co se ukážeš. Já jsem tě ani nepoznala. Jak to? Bledouko. Hop. Tak povídej, Katko. No nenapínej nás. Čím? Teda nechápu. Jaký je? Kdo? No přece ten kluk u vás na hradě. Jo. Jo, ten. Normální. Je to doktor. Trošku střelený, no jako každý doktor. Ale jinak fajn. Teda jít k němu na rentgen. Já bych se asi zbláznila. Co to sem pleteš, prosím tě? To je doktor historie, vědec. No jo, u nás bádá. Jo, a tak ještě někdy provádí. Říká, že by se jinak nudil. Holky, pojďte mi něco na namazání. Vítej. Dík. Holky, podívejte se. Ten Tonda se snad zbláznil. Ale věříte, že ten doktůrek je docela prýma kluk? Kde bydlí? Prý u vás. I v noci. Přece ho nevyženem do parku. Vítej. Normálně spí v mém pokoji. S tebou? No a co pak jsme malé děti? Holky, co hrajou v kině? Myslím, že jo na kočku. Budu brečet. Já brčím při každý volovině. A strašlivě ráda. Tak si bol. A my si jdem shladit svý rozžavený těla. Holky, jdem. Je to pravda, Katko? Syn tě, šílíš? Kvůli němu musím spát v tom našem příšerném obyváku, přímo pod tátovýma pyramidama, jako vykopávka. Párník s tím tvým Paganinim. Nějak si tě nevšímá ten tvůj Ivošek. Ale já to nebyla, Ivo. Tyhle hloupý puberťácký vtipy. Tak jsem nechtěla, Ido. Kdyby mě napadlo, že tak daleko dohodím. Ale naštvá mě. Úplně tvrdá kredenc by poznala, že je do něho zabouchnutá a on si půjde na tom svém parníku a myslí si na nějaké pitominky nebo poutony nebo noc. My ženský jsme tu od toho, aby jsme jim ubližovali. To se lekáš, to není ze mě. Ale je to dobrý.
Ahoj, holky. Ahoj. Já tě vemu domů, Katko, nechceš? Mám chodící nohy, jestli nevidíš. Tak vezmi mě Tony, já se ti nelíbím. Já mám hezčí nohy. No jo, ale... Víš, Katka to má přeci jenom dál. No to je fakt. Tak sedej, Robinzonko. Pátek miluje jen tebe, na? Ahoj. A já se zítra přijdu podívat na doktorka. Kde máš podzemá? Nechtěl trénovat. A dneska mi dělal jenom ostudu, tak jsem mu ujel. Neujel, Tondo, zastav, neujel. Tondo, zastav, nebuď surovec. Tondo. Ještě chvilku. I pes musí poznat, že život je pes. Řád německých rytířů bojoval s mnoha národy a v mnoha zemích. Jako připomínka těchto bojů jsou v této síni vytesány zde na konzolách klenebních žeber portréty poražených nepřátel. Dále si všimněte způsobu zasklívání oken do olověných terčů, jakož i vzácné keramické podlahy, která se vyznačuje tím, že je v každé místnosti jiná. Umí, doktůrek, umí. Dále pak vzácných kachlových kamen zde u vchodu a budeme prosím pokračovat dále. Sprostě. Měla zrek, perfektní fauna. Tam jdeš? Myslíš, že jsi v hliněné vesnici? On je to mohamedánský hřbitov. Překvapení na každém kroku. Například na schodišti Djoserovy pyramidy v Sakaře jsem viděl živého skarabea. Akorát, že měl jednu nohu zlomenou. Ale tatínku, prosím tě, tak už ji netrap s tím Egyptem. Nech mě, doma mě nenechají děti a tady zase. Ta holka se bez televize ani nenají. Idinko, řekni mi, co dělá maminka, já už jsem ji tak dlouho neviděla. Vem si taky. Ty jsi holka tak vyrostla. Na vás člověk nejlíp vidí, jak ten čas letí. No. A co myslíš? No, Katuško, to nemyslíš vážně, co pak tohle je film pro tebe? Není, mami. Vidíš, že sedím k televizoru zády. Chtěla jsem jenom rodičům zpříjemnit večeři. Hele, kroce, tohle by si Ida nedovolila. Paní krásná, nejsem zase taková puťka, jak vy si myslíte. Tohle jsem už viděla dvakrát. Takže... Ty zase... Se vrátíme zase do Egypta. Katko, kde to je? Na konci chodby. Tam nejdu. Tam někdo číhá. Prosím tě, pojď. Nejeď! Zbudíš tátu. Teď je to jenom brnění. Víš jistě, že v něm nikdo není? Je? Fred? Joachimův brácha? Jsem ti nic neříkala. Ne. Neboj. Neškodný. Zmražený. Až do roku 2000. Až. Katko, já mám nápad.
pozor na hlavu. Petr se tady praštil a od té době praštěné. Ty, Kako, tam je chlap? To není chlap, to je těšíkovic Pavluška. A pěkně namazaný. No. Pavluško, ty jsi pil. Tehni na mě, Kamiku. Kamiku, já ne, to... Šikryste, Pavluško, špatný, kam jsi pil. Karamádi mě nutili, kdo si říkal. Má štěstí, že nenosí červené trenýrky a bílé tričko. Jinak by to u mě chlapeček prohrál na celé čáře. Ale postavu má náhodou dobrou. No, no historika, no. Katko, on mrknul. No, to on dělá. Když vidí holku vratama praštěnou, tak na ní mrkne. Viď, Joachime. Petře, určitě budeš překvapený, že ti píšu z Prahy, že se vrátíš, moc na tebe vzpomíná tvoje máma. Dále. Ahoj. Ahoj. Přišel ti dopis, Petře. Jo, to je máma. To máš k obědu? No. Vánočku já můžu pořád. Nechceš kousek? No, děkuju, ne. Já vím, tahle kupovaná za moc nestojí, no ale... Když ji udělá máma, to je něco. Mami, maminko, já mám takovou šílenou chuť na Vánočku. Na Vánočku, teď prosím tebe. Ale ne na kupovanou, na domácí. Mamo, maminko, upeč mají. No dobře, tak upečem, no.
Ještě jednou a vynesu tě až k... Já jsem tady náhodou doma, víš, frajírku? Ale. Já mám vlastní klíč a ne půjčený jako ty. Ale za nás nebo tě jednou vrazím. Co je to tady za divadlo? Co je? Co je? No čím už střel tady, pane krásný, abych ho zabil? Na to by ses musel najmout lidi, Pražáčku. Katko, nevíš, co je? Tak co je, co je, co je, mládenci? Tady panu docentovi vadí, že procházím po hradě. Že někdo znalý věci poslouchá tyho žvásty. Že se baví s holkama a ruší výklad, to by mě ještě tak nevadilo. Jenomže on potom nechá všechny dveře otevřený, lidi se mě courají po hradě, jak já to mám hlídat. Promiňte, s dovolením, prosím vás, s dovolením. Každý máte trochu pravdy, mládenci, no tak si podejte ruce a no a ty, Pavlíku, si třeba opravdu zapomněl zamknout, už to nemáš krvi, no jednou, dvakrát nezamkneš, najdou se nenechavé ruce a... A co? Co já? Co pořád já? Jeho si hlídejte, on je tady cizí. Promiňte. Gustave! Na. Už jsem se bál, že to nedokážu. Hele, když zaplatíš tenhle metr piv, jo, tak tu delikátní věcičku považuji za vyřízenou. Tandem, kvasnička Benda, pracuje za vás. Lacino, spolehlivě? No a hlavně diskrétně. Ahoj, kde jste? Tam. Čau. Ahoj, za náma. Ahoj, holky. Pyšná zámecká paní vyhlásila republiku a sestoupila mezi lid. Přišel se říkat. Katko, co je s tebou? Promiň. To se ví, má na hradě lásku. Jeho kamaráda Petra. Ale prý s tebou spí v pokoji. No, já jsem slyšela, že se budete brát po jeho promoci. Je to pravda? A co vaši prý jsou z toho na větví? Odkud znáš Petra? Zaužili jsme za války u jedné perutě. A mezi náletama vymysleli ohybačku na rohlíky. Tak něco řekni, zámecká, nebuď krop. Jaký je? Katko, pojď sem. Katko. No nechávej si všechno pro sebe. My chcem taky něco vědět. Nedělej tajnosti. Já jsem jenom jako... Chtěl jsem ti, víš... Před ostatníma jsem nechtěl, kdybys náhodou jako... Nechtěla, víš, rozumíš mi? Kroutil se vránek, kroutil a takhle jsem ho zhypnotizovala. Teď pořád fňuká, že ho zavřou, tak jsem mu slíbila, že u soudu budem svědčit v jeho prospěch. Tak na zdraví, holky! Na zdraví. Tak fajn, až budou dávat nějaký trhák, tak koupím lístky a přijdu pro tebe, jo? Výborně. Už to tam podepište a pojďte se napít. Co je s Hankou? Ale pořád bolí. Tak na její duševní zdraví, holky. Jo, a roznesla jsem o tobě a o doktorkovi pár drbů. Nevadí? Mně? Vůbec ne. Naopak. Katko, musím ti něco říct. V tuhle dobu jsem chodí na večer. Kecá americký o Judu. Že on to dělá už 6 let. Vážně? Budu dělat taky. Jo. To že sám. Někdy se to může hodit. Dovolíš, ty Tondo, máš motorku? Mám, ale budu tlačit. Já tě posadím a budu tlačit. Vypil jsem pivo. A, prosím tě, jsi taky. Něco jsem skonil. Tiše, tiše, malička. Jen co promluvíš spravedlnost. Tak tě doprovodím domů. Kurci bacha. Promiň! Au, ale čím kam padáš? Katko, jdeme.
Ty víš, jak se jmenuju? Co? Jo, to je jasný. Jeden, druhý, třetí urvali. Vem si na večer raz. Dík. Jak to, že tak letěl, ten Louhán? Normálně. To je nějaký tržný ničel. Stejná G, pojďme stejnosměrný. Co najde, no? A ten tlusťoch? Teď vážil půl tuny. O, soto guruma. Přetočení přes obě nohy vzad. Pojď, pošta vše. Teď se opřít. Jako o mě. Teď si představ, že bych tě ještě podrazil nohu. To by bylo krásný. Rozumíš tomu, jo? Tak ještě jednou. Strašně jednoduchý. Takhle tě mám? No. Opři se o mě? Už. To je všecko. Pět cviků, víš? Stejně bychom to měli hlásit. Co? Že ty kluci přepadli, ne? Co pak je opravdu paře z pařezovič kořen? Tě budím, bude 8. No, dobré jitro.
To je opravdu unikát, pane krásný, opravdu. Vy tu vlastně máte každý století zastoupený jedním korbelíkem. Co byste tomu řekl, kdybych je vystavil na policii u krbu? No. Ahoj, já bych třeba... Ahoj. Je zkusil vyčistit, víte? No, zkusit by se to mohlo, ale... Nebojte se, pane krásný, na mě je spolehnutí. Proč si mě nevšímáš? Ahoj. Týden. Potřebuješ něco, katolíku? Ale jenom se popovídat s někým normálním. Heh, to je od tebe hezký, děvče. Aspoň si nebudu připadat na světě tak zbytečný. Hledám, stále hledám rým. Už po desáté. Proč já blázen pořád s ním? O té dívce pihovaté. Cukr a olej, tak. Katko, tady to máš všecko. Hrubou hladkou, jo, 10 rohlíků, jeden chleba, mlíko, vajíček, 30, ale máš to tady všecko, tak na. To přece neunesu. Řekneš si Gustovi o Káru. S Károu nepůjdu. Didi. Ahoj. Ahoj. Páni, to je gol. Já se těším, jak si to rozdáme. A vy tady sedíte jak trestanci. Červenci drát peří. Však to má taky Hanička za trest. Myslí si, že když mě jednou ruplo v zádek, že jsem hned vyřízená. Tak dobře, když bába, tak bába. Kdo nechce hrát, ten musí brát. Já už to dřepím 3 hodiny. Přisedni si taky, Katko. Víš, co to dneska je, holka s peřinou? Spíš pod peřinou. No, holky. Hanko, ten kartáč. Dík. Chtěla jsem ti říct, viděla jsem Ivoše. Já vím, jedou do Jugoslávie. Včera mi to Ivoš říkal. Počkej, něco ti ukážu. Hele, Beethoven, koncert C-dur pro klavír, housle a orchestr. Řídí Herbert von Karajan. Von. Ty máš kramec? Ne, proč? Mě tato hudba vůbec nezajímá, ale potřebovala jsem s ním mluvit. Tak jsem si půjčila desku. To vymyslela naše babi. Dobrá, že? Ahoj. Ahoj. Kde máš pod soma? Zvířata do hradu nesmí, to nevíš?
Aspoň tak mi to říkal tvůj táta. Tak buď já nebo pocen. Děvčata, nesejte na tom voze. Podívejte se, já si vyprošuji, abyste nás tady drželi jako podezřelí. Všichni spěchají. Měl byste si uvědomit, že vaše jednání je trochu netak, ne? Koupil jsem lístky do kina. Jedu pro tebe, slezu z mašiny a najednou koukám za mnou SMBáci. V první chvíli jsem myslel, že jdou po mně. Já jsem táta. Dobrý den. Dobrý den. Stejně už jsme to kino prošvihli. Ty lístky mu zaplatíš. Když jednou něco slíbím, tak to taky dodrží. Jak to, že koupil jenom dva? Prej ukradli něco zlatýho. Přesně to nevím, ale prej nějaký dva hrnce nebo co. Ty, Káťo, jestli jsi měl nějaký ten svůj nápad, tak já to klidně vemu na sebe. Zdá se mi moc podivné, že na to přišel tak pozdě. Děkuji vám. Půl čtvrté jsem ho vždycky viděl se svačinou. No to je přece úplně jasný. No pokud ji nedostane od vás, paní krásná, tak musí jít do svého pokoje. V půl čtvrté. A krádež hlásil ve 4:10. Tak tady je další, kdo neměl, ať si ještě vezme, kdo neměl. Ty jsi neměl, viď? Tak vem si ten veliký hrneček, prosím, no. Děti to čekání snášejí nejhůř. A vy si taky vemte. Ono to bude ještě chvilku trvat. No, pošlete to dozadu. Pořád mi něco říká, že to udělal Gusta. Prosím vás, proč? Aby na sebe upozornil. Já ho znám. On se vždycky chtěl stát hercem. Aby ho lidi očumovali. Ale mami, udělal to ten frajírek. A udělal. Nemyslete si, že to nepoznám. Já už to jednou říkal. Hlídejte si ho. A nikdo jste mě nebral vážně. No, Katka tam přece taky byla, když jsem to říkal. Kde jsem byla? Co já? Teď já vůbec nevím, co se stalo. Tomu vašemu klukovi někdo ukradl z pokoje korbelíky. Jakému našemu? Jakému našemu? Tam je úplně volný. Katko, tak co je? Už vím, mami. Rozbila jsem vajíčka. Kateřina krásná, prosím. Vlastně to mrzí, pane krásný, tohle já jsem opravdu nechtěl. Jedno je mi jasný, Petře, jako že mám devítky boty. Ty jsi to nevzal. Ale přemlouval jsem vás. Zklamal jsem je, Jindřichu. Moc jsi mě zklamal. Prosím tě. Soudruhu, poručíku. Dárgotne v toho, v tomhle vedru. A já už tě popátý prosím, zajdi za tou moji a řekni, že jsem začenej. No co pak mě nerozumíš? Co jsme spolu, pořád si myslíš, že jsem, já nevím, jenom šašek. A svým způsobem jsem, ale to je můj světový názor. Kdyby o mě měla aspoň chvilku strach. Víš co, nejpozději do 10 minut tě přijdu zatknout. Ať to udělal, kdo chtěl, mě nezajímá. Odpovědnost beru na sebe. Tak pojď, Katko. Prosím? Ale já nic nevím, pane Tyleček. Já jsem byla nakupovat. Jen si sedni. No tak, sedni si. Tak ty dvě věci. Teďka ukradené. Mají cenu skoro 5 000. Století 17 a 18. A to už není na pár facek, ale na kriminál. A kluk je mladý, Hergot. Poslyš, byla jsi u toho, když nesl korbelíky do svého pokoje? Ale to není jeho pokoj, pane Tyleček. Víš co, říkej mi teď radši soudruhu poručíku, jo? Já vím, že je to tvůj pokoj, ale teď přes prázdniny tam přece bydlí on, ne? Byla jsi u něho někdy? Ne. Opravdu ne? Řekla jsem, že ne. Ale jednou si mu tam nesla dopis. Říkal mi to. No, ano. To jsem mu tam donesla. Tenkrát. Tak vidíš. Jen si klidně vzpomeň. Ale víckrát si u něho v pokoji nebyla, že ne? Ne. A proč? Není ti sympatický? Je mi úplně volný. To znamená co?
Nevím. Prostě mi fuk. Je ti taky takový vedro? Víš co? Můžeš mi zase říkat, pane Tyleček. Katko, znáš mě už dost dlouho. Co tě to napadlo? Když on se mě vůbec nevšímá. Ty jsi stejná koza jako ta naše Ída. Kapesník samozřejmě nemáš, že? Ne. Tu máš. Děkuju. Koza nebeská. Pust všechny domů. Co je? Nic, nic. Máš oči? No mám, no. Tak se jima dívej, osle. No, a my otcové rodin teď můžeme v tom vedru na pivo, ne? To snad není pravda. Mé vlastní skříni. To je opravdu pěkný. Tak se tu mějte. Taková ostuda. Moje vlastní dcera. Všichni lidi to viděli. Ale já z toho vyvodím důsledky. Já si pořádek v rodině udělám! Vrace! Okamžitě se vrať! Proboha, sedni si a mlč. Jo, mami, vrata na odstodolí.